Zavítali jsme dnes do místní části města Třebíče, do Pocoucova. Sounáležitost s městem je více než výrazná. Vždyť Pocoucov patřil k nejstarším statkům třebíckého kláštera a první zmínka tak prý pochází už z roku 1101. Klášter zde také později měl dva many. Centrem místní části je někdejší náves vlevo od frekventované silnice do Velkého Meziříčí, potažmo k dálnici D1. Tady najdeme malou kapličku, patrně z druhé poloviny 19. století, zasvěcenou svatým Petrovi a Pavlovi. Kolem požární nádrže zpátky směrem k silnici 2/360, protínající místní část, dostaneme se k bývalé obecní škole. Učit se v Pocoucově začalo v roce 1911 a v roce 1924 se škola stala jednotřídní. Do té doby byla vesnice přeškolena k Trnavě. Pocoucov leží v přírodním parku Třebícko. Tam patří i sienitové kameny v okolí, z ní jsou mimo jiné postaveny pilíře Smetanova mostu v Třebíči. Díky všudy přítomným balvanům našli v Pocoucově uplatnění zde žijící kameníci. K Třebíči byla obec připojena jako místní část v roce 1980.